vydává svůj vlastní zvuk. Už budu hodný. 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 Já tenhle stroj zastavím. Teď se zastavuje nějak rychle. Rozjedu. Už ty. Hodný. Rozjedu. Pěkný. Už budu hodný. Už budu hodný. Teďka se nás rozhledala každá součástka představy. Já jsem ten pedagog, který nikdy neviděl tu pedagogickou lásku. A já jsem ten pedagog, dává to. Já nejsem pedagog, já jsem součást a zkouším charakter studentů. Já pod touto zkouškou slíbím téměř cokoliv. Já píšu studentům jedničky, kde vytahují budoucí pedagogické srdce. A protože láska musí taky někdy potrestat, tak já trestám. Já jsem pedagogický nadšenec, který rozhazuje neuvěřitelné množství komického tiskový.